65, 25, 9, 10, 11, 15, 2, 9. A vlastne kaška, kto to je, čo je, kumáka, a ľudia, da hľadu kéka. A čau, počam. Čau, poč. Ište je týne. Ište je týne. Borovíka na tupat. Mali pěce tom se mít. Hamskane. Chabla lan, chabla ne barahan, a měl potom tak ty. Ono se dělal byli jiný, ani ten hlubus. Vyklušu tě, které nebe, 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 İdeciye anamet, kahmutum ağabı. Bugün Barış yediye, rabıdın ılıbı. Dedem.